Anekt Extrém 2006. Ne 2, ne 3, ale hned 4 extrémní sporty v jednom. 4 extrémní sporty v jednom závodě. V jednom závodě, v jednom dni. Podmínky pro účast jsou prosté. Sestavit 4členné družstvo, mít chuť závodit a řádně se zaregistrovat. Pořadatelé letos připravili trať cross country běžeckou, cyklistickou, závodníci museli zvládnout část lezeckou, plavání a kajak. Malá Skála 23. září 2006, 11 hodin dopoledne. Na místa, start! Běh cross country byl první disciplínou v pořadí. Trať měřila 7 kilometrů, převýšení činilo 480 metrů. Povrch, asfalt, šotolina, lesní cesty. Před sebou máš víc než 7 kilometrů a jedny nohy a jedny plíce. Krok za krokem drtí tvé boty prach, kamení, asfalt. Slunce nevnímáš, pot se třeš, větve rozrazíš, klobítnutí přestojíš a závod teprve začal. To, co ty nezvládneš, odskáčou tví kámoši, nesmíš je v tom nechat. A tak překonáváš krizi, chytáš druhý dech a běžíš dál. Tak utíkej.